Tak jo, den 4 s touhle károu. Tak jo, budeme si rozleštit světla. Takhle to vypadá teďkon. Je to. Jo, já jsem na chvíľovce. Za mě libový rozdíl. Ještě umyjem a uvidíme výsledek. Nevím, jak to vypadalo předtím, ale za mě tohle je dostačující. Uvidíme, jak to bude vypadat na káře. Každopádně takhle máme hotovo. A už na to seru, už mě to nebaví. Tak jo, už jsme se mrkli tady na zadní část vozidla, kde se vytrhávají ty závity. Tady to je v cajku, ale tady, tak jsme předtím ukazovali tu prasklinu. Tak tady už to máte v detailu vybroušený, tady vlastně takhle vede. Takže tady tahle strana už chtěla. A bude se to vystužovat, všechno vám ukážeme. Takhle to zatím vypadá v procesu. Tady Vítek vlastně vytvořil z kartonu kopie těch míst, které byly potřeba vystužit a následně z 2 mm plechů vyřezal vlastně ty výstuhy. Tak jo, tak tady už to kutil zavařil. Jak z výroby, to není vůbec poznat. Takhle to vypadá před vařením. A ještě půjde sem a sem. Tak jo, píchám se tady epoxidový nátěr na ty svály obroušený. Tak je. Tak jo, takhle vypadá finální výsledek natřený 2 až 3 vrstvama epoxidového nátěru. Takhle už se to zatím nechá. Bude se na to ještě něco stříkat? Tmelic to bude. OK, tak pak se to bude tmelit. A vosk. Všechny ty místa, které jsme ubrousili, jak jsme natřeli. Takhle to vypadá.
Takže ty sváry se ještě předmelely a přestříkali černým sprayem, aby to vypadalo takhle jak z výroby prakticky. Už je tady nahozená nádrž, takže to není moc vidět. Tady a ještě tenhle. Takže to vypadá takhle. Myslím si, že je moc pěkný. Zajímá tě Beamer? Ukáž, je tam. Jo, je tam Beamer. Příště uvidíte, jak jsme se dostali do sání motoru a co jsme v něm všechno našli.